Bubu? Dívejte, opravil jsem autíčko. A sesbíral si jablíčka. Omlouvám se, že všechna spadla. Zlobíš se na nás? Zlobím? Vůbec ne. Bál jsem se, jestli už jsou zralá. Až jsou. A nemusel jsem aspoň šplhat nahoru na strom. Co? Hurá! Jo! Bubu se nezlobí. A ještě něco jsem ze stromu sundal. Tady, ukážu vám to. Drž mě pevně. Držím tě, Bubu. Jo! Ještě, že jsi i šampion pouštění draka. Juhu! Pojďte dál, ten den je konečně tady. Díky. Moc se těším. Chtěla si říct, žabko, že ten večer je konečně tady. Zůstaneme dlouho vzhůru, budou dobroty, vyprávění příběhů, půlnoční pyžamová party. Ale jediný problém je, že půlnoc je dlouho po mé večerce. Jo, když jsme se naposledy pokoušeli zůstat vzhůru, usnuli jsme. Já ne. Já si zdřímnul odpoledne. Jo, a zatímco jsme spali, snědl si sám celý dort. Co na to říct? Nudil jsem se. Tentokrát pyžamová party začne dříve. Dobrý nápad. Můžeme začít, až zapadne sluníčko. I to je po mé večerce. Co když usnu? Já vím. Zdřímneme si všichni, jako naposledy Ron. Nastavíme budíka, abychom se na party probudili včas. Budeme na naší party odpočatí a čerství. Skvělé!